večer, vážení a milí diváci České televize. Vítám vás u dalšího pokračování cyklu 3 plus 1. Už dlouho jsem uvažoval o tématu lázně, protože v lázních to prostě žije. Ale přiznám se, že až do setkání s režisérem Zdeňkem Zelenkou mě nenapadlo, že do mých představ o lázních se přimíchá i zločin. Stalo se a já toho vůbec nelituju, protože scénárista a režisér Zdeněk Zelenka natočil 3 komediální příběhy, v nichž zločin v nejrůznější podobě hraje velmi podstatnou roli. Nakonec za chvilku se o tom přesvědčíte sami. První příběh se jmenuje Vražedné překvapení. Přeju vám příjemnou zábavu. Žádnou parádu ti sebou prostě nedám. Kulich na běhání, větrovka, tenisky, to prosím. Ale kvádro s motýlkem, kam bys to tam nosil, prosím tě? Bože, zase přetržená. Kolikrát ti mám říkat, že tkaničky musíš utahovat jemně, s citem. A... prosím. Ne, není doma. Ne, pane Richter, ani na mobilu nebude. No za 14 dní to vám ho klidně dám, ale teď ne. Teď jsem mu všechno zakázala. Ano, i vraždy. On mi totiž doma vykládá pořád jenom o tom, kde kdo koho zapích. A víte, co dělá ještě? Mačka tubu z prostředka přes výslovný zákaz. No to bych řekla, že to je šílený. No jasně, cože mu přejete? Pevný nervy? Jo. Já mu to vyřídím. Ano, naschle. Prkínko zase zvednutý. Tuba, tkanička, zvednutý prkínko. Naprostý blázinec. Nemáš pocit, Evžene, že bych měla odjet spíš já? Teda ne, že bych byla hnidopich, ale když se domluvíme, že i na malou si budeš sedat, tak bych předpokládala, že to budeš dodržovat. Nebo si ty podsvrkaný dlaždičky prostě utírej sám. A, Richter. Chtěl ti zas přifařit nějakou vraždu, ale teď se s nima 14 dní prostě nebudeš vůbec bavit. Žádný kontakt. Rozumíš? A ten revolver necháš doma, viď? Na co bys ho tam potřeboval? No řekni, na co? To mi ani sebou nedáš tu novou bundu? Do lázní ti stačí obnošený šaty. Doklady máš? Nebudeš se tam přejídat? Budeš si dávat jenom poloviční porce? Jenom poloviční. A máš mě rád. To víš, že mám. Uvědomuješ si vůbec, co všechno pro tebe dělám? Uvědomuju. A nebudeš se mi tam koukat po ženských? Nebudu. S prominutím, milé dámy. Recepce je tu vlevo, vpravo nebo rovně. Tady žádný recepce nejsou, milý pane. Ale pokud se domluvíme, můžeme si nějakou tu recepci udělat. Teda jestli tady nejste jenom kvůli té léčbě. Vypadám snad na to, že bych nějakou léčbu potřeboval. Tak lázeňská recepce je tudy a na lázeňský ples ve středu je to tudy. Přejeme hezký pobyt. Naschle ve středu. Tak pa. Těšíme se. Už se těším taky. Penzion Slovanka, pokoj číslo 15. Plánek lázní, lázeňský řád a odjezd pak nahlásíte zde. A kde pak jste ho nechala? Co? No, úsměv přece. Venku takový krásný den a na vás jako by to skoro nemělo ani žádný vliv. Ten mužný hlas mi někoho připomíná. Jemelko, co tady děláte? Teda, jestli jste tu pracovně, tak já tenhle případ rovnou balím. Případ? Případ, ano. My jsme lékaři a často takhle vyjíždíme k případu. Jemelko, pojďte se. Jestli někomu prozradíte, že jsem od kriminálky, tak vám zatres. Nechám vyřešit případ Otylie Vranské a mám od vás do smrti pokoj. Co tady děláte, pro boha? Taky těžký případ, pane majore.
Kdybyste měl zájem v rychlosti, bych vás informoval. Ne, nic mi neříkejte, znáte mě, já to hned začnu vyšetřovat. A vy jste tady proč vlastně? No, útěk od rodinného krbu se tomu říká, taky potřebuju trochu narovnat páteř. Je, dobrý den, pane majore. Jistě, majorka Cia. Dobrý den. Pana majora si nevšímejte, on tu totiž vůbec není. Jak to není, kdy tamhle stojí? Jsem nevěděla, že se teď doktoři oslovují pane majore. No, proč ne? Když jsme všichni z vojenské nemocnice. A na jídlo se chodí tamhle naproti. Skvělý to bylo. Tučný tak akorát, nejradši bych si dal ještě nášup, kdyby to šlo. No a proč by to nešlo? To je taky pravda, proč by to nešlo, když nás nikdo nehlídá, že? Tak mi to přineste ještě jednou a zelíčko navíc, prosím. Rád. Růženko. No, slyším, Růženko. Cesta byla v pořádku, ubytování bez závad. Překvapení? Proboha, jaký překvapení? Prosím tě, Evžene, mysli. Kdybych ti přece řekla, jaký mám pro tebe překvapení, tak už by to potom nebylo žádný překvapení, ne? Děkuji. Co procedury? Byla už nějaká? Ne, zatím ještě žádná. A nepřejídáš se tam? Ne, nepřejídám. A jaký si dáváš porce? Poloviční. Tak, to tě chválím. Jo, a s nikým se tam neseznamuji. Kdyby ti bylo smutno, tak mě zavolej. Zavoláš? Zavolám, to víš, že zavolám. Tak se měj. A už se těš na to překvapení. Je tady volno, že ano? No, bylo tady volno. Jestli vám to místo vyhovuje, tak... Děkuji. Já jsem vás totiž viděla vystupovat z autobusu. Hezký zážitek, že? No, já vždycky, když je tady někdo novej, tak se ráda vyptám, odkud je a co je zač. Vy jste místní kronikářka, nebo co? No. To já jenom čistě z interesu. Už vám někdo řekl o ty hrůze, co se tady stala? Hrůze? No. Opil se masér, došlo bahno, nebo co se stalo? Mord. No, kvůli tomu jsou tady až z Prahy. No podívejte. Manželka toho doktora. Tamhle to. No. Někdo jí majzmul a zahrabal. Je dneska doba, co? Kdy se to stalo? 2. května. Zrovna, když byl pan doktor v Německu. On tam jezdí pracovat, víte? Ale prý na černo. No, on nemá jako to povolení práce, ale nic neřekl. Bez obav, paní. Klasinková Liběna. Těší mě. Nemůžete říct všechno, paní Klasinková, u mě je to jako hrobě. Ano. No a... Koho ty vraždy podezírají? Já nevím, jak oni, ale já mám podezřelý 2. Tamhle toho Eisenbona, jo. Lidé, ten si sem chodí pro obědy do kastrůlku. A v téhle tý jídelně taky prvně po ní vyjel. Jako milostně, jo. No a pak mám v Marku toho slatěňáře. Koho že to? Slatěňář, Kuběna. On tamhle v té budově mele bahno. Tamhle, na zábali, jo. No. A ten s ní taky něco měl. No ještě, no. Teda on je to fešák, ten Kuběna, ale takovej divnej chlap. Víte, on si představte si, že on si poručí pivo nealkoholický, jo. A pak si do něj dá 2 vodky. No, to už se není normální, že jo. Je to takový trošku neobvyklý. Já jsem tak smělá. Čím se živíte vy, pane? Kacián. Účetní. Účetní? Taková nudná práce, ani nevím, co bych vám o ní víc řekl. A už jste byl na vstupní prohlídce? Ne. Tak tu prohlídku dělá právě on, manžel tý zahrabaný.
Proč se tak usmíváte? A mohu být upřímný, slečno Alenko? No, prosím. Slyším valčík. Hudba zní, vy se ke mně tisknete, vaše oči září, naše nohy plují parketem. No, řekněte sama, nechtěla byste takovou nádheru zažít, třeba na tom lázeňském plese, co se tady teď chystá? Mám to brát jako pozvání. No a přijdete? Jsem doktor Blažej Pohanka, narozen 15. prosince 1954 v Praze. Trvalé bydliště, újezd číslo popisné 27. V době spáchání zločinu jsem byl v německém městečku Erlangen, kde mám jisté pracovní záležitosti. Můj pobyt v hotelu Erhard může dosvědčit několik svědků, takže alibi mám neprůstřelné. Dále bych vás rád upozornil, že dříve nebo později se od některých mých kolegů dozvíte, že smrt mé ženy pro mě byla vlastně vysvobozením, protože moje žena byla... Prosím vás, pane doktore, promiňte, vy si mě zřejmě pletete s někým, koho zajímá, co mi tady vyprávíte. Já jsem pacient. Evžen Kacián, jméno mé klouby, kolena, stuhnuté svalstvo. Tak co to ta recepční blávolila? Vy fakt nejste tedy od nich? No tak ona zase tak moc neblávolila, já od nich jsem, ale teď bych radši o nich nechtěl slyšet. V těchto lázních jsem pouze kvůli svým neduhům. Rozumíte? Odneste to na šoky, prosím. Ano, jistě. A na ten ples se už moc těším. Kde pak ples? Na ten se mnou vůbec nepočítej. Já a tancovat. Teď v mý situaci. Nemáte někdy pocit, pane majore, že ty ženský žijou v jiným, naprosto iracionálním světě? Naprosto. Já jsem ten pocit úspěšně zanechal doma. Omlouvám se vám za ten svůj poněkud drsnější nástup. No, ale po tom, co mi řekla ta recepční, jsem si myslel, že je to třeba taková vaše vyšetřovací finta. Vydávat se za pacienta a přitom mě nenápadně vyslýchat. Dejte pokoj s prací. Já vás ujišťuju, že za celý 14-denní pobyt v těchto lázních si na nějaké vyšetřování, na nějaké výslechy ani nevzpomenu. To je ona? Promiňte, já jsem vám ani nestačil vyjádřit. Děkuju. A odložte si, prosím. Samozřejmě. Teda, ono to svým způsobem vysvobození bylo, když už jsme u toho, ne, že ne? Despotická ženská to byla. Generálka. Všechno muselo být podle ní. Organizovala mi v životě absolutně všechno. Od čištění bot, po čištění zubů. To si vůbec neumíte představit. No, to byste se divil. Teda, ne, že bych ji neměl rád, to měl. Dokonce si myslím, že to byla láska. Láska jako hrom. Ale měsíc po svatbě začala trvat na tom, abych měl boty narovnaný špičkama ke dveřím. A tím ta koroze našeho vztahu začala. To snad není možný. Tohle můžeš, tohle nesmíš. Opovaž se v žádným případě. To byl její slovník. Prostě hrůza. Lepší nemluvit. Pane doktore, ani nevíte, jak vám rozumím. Kacián. Doufám, Evžene, že dýcháš zhluboka. No, Růženko, to víš, že dýchám. Užívám si čerstvého vzduchu. A co ty, nesedíš pořád doma? Kdepak, taky jsem si vyjela za vzduchem. Za tetový muž, co? No, to ti chválím. Louky, lesy, pole, rybníky. Ani nevíš, Evžene, jak se těším, až pochopíš, jaké jsem ti připravila to překvapení. Já se taky těším. Já se těším! A chceš to překvapení vidět hned? No to víš, jaký překvapení? Kde? Budu ti říkat, co máš dělat, ano? No jistě, jako vždycky, no. Jdi směrem ke svému pokoji. No jen se nebojdi.
se běhni opatroníš. Vejdi do salonku. No jen pojď. A podívej se k oknu. Ups! Proč myslíš ty, blázínku, že jsem ty lázně naplánovala právě na květen? No, protože v sobotu spolu budeme přesně 25 let. To je překvapení, co? Zaplatila jsem si týdenní ozdravný pobyt pro ženy Wonderful Life. Jednak si to dám trošku do pořádku, jednak spolu oslavíme to naše výročí, ale hlavně dohlídnu, aby tě na těch tvých procedurách nějak nešidili. Protože za ty prachy musíš dostat jenom IA kvalitu, rozumíš? IA! Bože, já jsem utálná. No prosím, prkínko zase nahoře. Sotva tě člověk musí z očí zvlčíš. Stávala jsem ve 4 hodiny. Bloudila jsem po okreskách, pak mě došel benzín, no to teda bylo něco. Jsem vysílená, jak kdybych složila vagon uhlí. Když to lehnu si tak na hodinku, když si zatím skoč na svý procedury, sejdeme se u oběda. Ty věci si snad složíš do skříně, ne? No, teď nic neuklízej, prosím tě. No, co stojíš? Kdy máš proceduru? V jednu, no tak to máš ještě spoustu času. Tady máš tepláky. Šup. No. A běhat. Copak, pane účetní? Nějaký zasmušelej, ne? Co? Chytla vás páteř? Co? Jo, chytla. Chytla. A fest. Jo. Ani jsem to netušil, jak je těžký zůstat rovnej. No. Tak oni jsou prý úplně bezmocní. No v tom pátrání, po tom vrahovi. No, motiv ten bude milostný, to určitě, na tom jsme se tady s holkama shodli. No, ale co to bylo za auták, to neví nikdo. Ani oni, ale ani já. No. Auták? No jistě, no. Jaký auták? No ten, který mi jsem dovez, ten vrahoun. Víte, takhle široký pneumatiky to měl, jo? No a to tady nemá nikdo. Ani ten Eisenbahn, ani ten slatinář, nikdo. Sem jí dovez? Víte, tamhle za tím dřívím jí zahrabal. Vyčuchalý pes, chuděru. Tak dlouho štěkal a hrabal, až vytah ruku. Co? Jste uspali, ne? Ne, vy přemýšlíte. Co? Ne, uspali. Jak to na mě padlo asi? Ten vzduch. Jo, no tak si jděte lehnout do pokoje, dáchnout hezky, no. Do pokoje ne, tam se teď trošku dusím. No nic, no, tak tepláky mám. Dám si kolečko. Jo. Hezký den, paní Klasinková. Jsou dneska lidi. Ani vražda už je nezajímá. Jak velete to bahno. To je zdejší bahno? Bahno jako bahno. Ještě něco? Ne, nic, v pořádku. Krásná práce. Víte, říkala mi kdysi paní Pohanková, víte která, že prej to bahno se sem vozí až od někad z Tramtárie. Tak jsem se chtěl zeptat. Vy jste ji znal? Paní doktorovou? Jo, to víte, že znal, ale jenom tak, z ordinace. Tak naschle. Naschle.
ale já myslel, že jste utekl od rodinného krbu a vy mi tady zatím prověřujete stopy. Jaký stopy? Tam spadla 5 koruna, taky hledám. Tohle auto na místě činu nebylo. Jednak žádný stopy po hlíně, jednak neodpovídá rozměr pneumatik. A navíc ní byl majitel v Německu, což jsme si ověřili. Oběť byla na místo činu dopravena něčím větším, patrně nějakým SUV, možná v terénní úpravě. Mám pokračovat, nebo případ vyřešíte sám? Poslyšte, Jemelko, já nevím, co mi to tu vyprávíte. Jaká hlína, jaký SUV, jaký Německo. Jednou jsem tady na léčení, tak mě nezajímá nějaký váš mord. Jak víte, že to byl mord? Jste řekl oběť, ne? Když mluvíte o oběti, tak asi nemluvíte o mrtvým sovi. No, ale jinak vás chválím. Postřeh máte. Mimochodem, jestli pak jste vyslechl toho železničáře. To víte, že s tou vaší obětí měl nějaký techtle mechtle? No taky jo. To zírám. Ale děkuju za tip, pane majore. A kdybyste zas na něco přišel, tak víte, komu volat. Vy jste na mladýho. Tak už jsi vyspinkaná? Že to byl mladý Jemelka. No, to je náhoda, co? On tady má nějaký případ, já jsem se ani nestačil vyptat. Dovolíš? Žádnej pot. Složený. Ani si je nevytat z tašky. Zkrátka, Evžene, jestli zjistím, že se v draze placených lázních věnuješ místo procedurám nějakýmu případu... Ale nezjistíš to, pro boha. Protože jediný, co mě tady v těch lázních zajímá, jsou ty procedury, na které právě teď odchází. No, tak já jdu s tebou. Co nemyslíš vážně, jak bys mohla jít se mnou? Prosím tě, to nejde. Paní doktorko, promiňte, ano? Prosím vás, že manželka se mnou nemůže jít na zábaly? Žena na pánské oddělení, no vyloučeno. Děkuji. No. Tak ti vemou na hůl. Ale nemuseli by, kdybych na to dohlídla. Ale prosím, jak myslíš? Když to zvládneš beze mě. Růženko, času máš dost, tak co kdyby se zatím skočila na ty své procedury? Ty mám až od zítřka. Dneska jsem tu jenom pro tebe. Tak pa. Dobrý den, Kasián Evžen, Slatinné zábaly. No tak ty vám dopřeju rád, ale až po 15. hodině. No tak to je výborný, to mám ještě 2 hodinky času. Možná na vás nedojde vůbec, protože jste mimo pořadí. Dobrý den. Jen? Jste tu nová, že? No, já jsem přijela za manžela. Já vždycky, když je tu někdo novej, tak se ráda vyptám, odkud je a s čím tu je a co je záč. Vy jste z Prahy? Ano, z Prahy. Z Prahy. Měli lepší mínění. Čuně jedno. Dobrý den. Ale... Zřejmě jste to kvůli té recepci, že?
Nebo snad máte nějaký jiný přání? No, spíš bych měl jednu takovou otázku, ale nevím, jestli budete schopna... No, o mých schopnostech nepochybujte. Tedy? Podívejte, mohla byste mi přečíst informace z tohoto čárového kódu? On je teda trošku zasviněný, ale myslím si, že čtečka by to při troše dobré vůle ještě vzít mohla. Čtečka by to možná vzala, kdybych jí tu měla. Jo, takhle. Víc. Nic. No, ještě bych se možná rád zeptal, co je vůbec možné z toho kódu přečíst za informace? Nejsem supermarket. To je výborný nápad. No, mockrát vám za něj děkuju. Někdy to spolu zapijeme. Jak tak ležím v tom bahně, napadlo mě, teď já pro tu svou holku milovanou nemám ani žádný dárek k tomu našemu výročí. Zajedu do supermarketu, říkám si, a hned ti tam něco koupím. Do supermarketu? No a co tvý procedury? To byla dneska jediná. Jo, to je bolest. No ti mě dali. To bys nevěřila, jak to je náročný. No nic, no já se vrátím kolem pátý. Kličky odvozu máš sebou, viď? Mám. Ale nebudeš je potřebovat. Kdybych nejela, tak bys určitě koupil nějaký nesmysl. Takový dárek to se musí promyslet. No, promyslet. Ale to pak nebude překvapení. Překvapení by nastalo, kdybych to třeba nepotřebovala, nebo kdyby mi to bylo malý. Víte, pane účetní? Prosím tě, doufám, že si tý bábě neřekla, kdo se. Že to by pak okamžitě věděli celý lázně. Evžene, poslední dobou jsi měl dva dobrý nápady. Neprozradil si to, že jsi policajt, že víme, jak vás lidi pořád berou a kdo má pak poslouchat ty věční narážky. A pak ten dárek. Lepšíte se, pane účetní. Děkuji. Takže kudy, Evžene? Kožená galanterie, textil, obuv. Nebo dokonce klenotnictví? Růženko, víš, nerad to říkám, ale z policejní praxe dobře vím, že s pravdou je lepší ven. Kdybyste chtěla koupit něco mě, tak bys taky nebyla ráda, že se ti pořád motám za zády. Jo. Já jsem tě chtěl překvapit, rozumíš, ale takhle mě to nebaví, já bych se nejradši otočil. Ale počkej, proč ne ty defenzivní nálady? Ale kdyby ten dárek netrefil, tak se to dá vždycky vrátit, ne? Nebo vyměnit. Počkej, uděláme to takhle. Na. Co je to? No to je na kadeřůka. Aby si to čekání na mě mohla trošku zpříjemnit, no. Teda, vy se vážně lepšíte, pane účetní. Běž. Tady to je on, že prý s vámi chce nutně mluvit. No, prosím, kdo jste? Já bych nerad tady před slečnou. Halo, zpátky. Ale u nás je všechno v rychtyku. Každá koruna evidována, zboží čerstvé. Klid, já jsem se s vámi přišel jenom o něčem poradit. Tedy z čárového kódu, pane majore, vyčtete o zboží úplně všechno. Kdo ho vyrobil, v který republice, v který fabrice, kdy ho expedovali, kdy přijali, kdy prodali. Vím, že tam není údaj, jestli je prodavačka vdaná, či nikoli. A ty údaje jsou pravdivé? I datum výroby, bohužel. Tak. Teď kódíček hezky narovnáme a zázrak se stane teď. Ale podívejme, to je ale pozoruhodný sortiment. Lopata, krumpáč, jedna sada. To bych čekal, že se budete zajímat o originálnější zboží. Promiňte, datum prodeje to taky ukáže? Samozřejmě. A pokud byste si přál onoho zákazníka spatřit, i to je možné. Vážně? Ano, ale u kolegy. Tedy pokladna číslo 4, 2. května 1732. Můžu? Prosím.
Přestože ten pán nakupuje lopatu a krumpáč, zahradník to asi nebude, víte, pane majore. Můžete to, ten obraz, prosím vás, zastavit a vrátit? I to jsme schopni pro policii učinit, vrať to. Úžasné metody. Osobní specialita. Na tamhle nahoře ho máte, jak nasedá do vozu. Odjížděl v 17.42. A hleme se, tak Němci nám sem jezdí nakupovat lopaty a krumpáče. Že by měli výpadek na trhu. No, přiobjednáme. Já bych s tou objednávkou zatím moc nespěchal, ten chlápek totiž není Němec. Každopádně moc krát vám děkuji. Velmi jste mi pomohli. Oba. Naschledanou. A ty už bys objednával krumpáče. Hlavně, že nešel po fakturách. Jemelko, já vám přísahám, že se vám do vašeho vyšetřování nepletu. Prostě se to tak nějak semlelo a ten případ jsem vám asi vyřešil, no. Ale to mě nebaví, pane majore. Vy vždycky na všechno přijdete a tady pak vypadám jako blbec. Ale tenhle ten chlápek bude váš, Jemelko. Teď to všichni vědí, že jsem na dovolený, ne? A prosím vás, už neřečněte, nebo vás sprdnu za to, že jste dostatečně neprohledali místo činu. Ano, jo. Telefon na ten německý hotel chcete nadiktovat nebo poslat SMS-kou? Co pak mám u sebe tušku? Samozřejmě, že poslat. Ale oni vám stejně řeknou to, co mě. Doktorovo auto prostě neopustilo parkoviště před hotelem. Jemelko, zmrkněte už, nebo budu vyžadovat, abyste vrátil školní. Rozkaz. Jo, Jemelko, prosím vás. A ne, abyste řekl mý ženě, že se o tom případu spolu bavíme. Já mám totiž od ní přísný zákaz práce. Víte? No, ostat vážně mlčí. Ježišmarja. Růženko! Já myslel, že na mě počkáš v tom kadeřnictví. To bych si musela nechat dělat trvalou, ale dvakrát. Dovolíš? Co? To je krásný. Ale... Úplná hvězda lázní. Že tady něco vyšetřuješ? Ale jo, vyšetřuješ. Protože sklerotický jsi vždycky, když něco vyšetřuješ. Teda, Růženko, nezlob se, já nechci být hádavý, ale teď mi křivdíš. Já nevím, proč bych měl být sklerotický. No, tak kde máš ten dárek? Dárek? A dárek. No, dárek mít nemůžu, protože kdybys viděla ten sortiment tady, taky bys z toho nebyla nadšená. Ať jsem vybíral, jak jsem vybíral, tak... Horšíte se, pane účetní. Nemyslíš, že nevím, že se tu stala vražda? O čem si myslíš, že mi babka Kvasinková celou tu dobu na té lavičce vyprávěla? Ovšem zapomenout kvůli nějakému mordu, proč jsem přišel do krámu, to už je vážně na léčení. Ale teď mi teda křivdíš. Ale... Podívej, než abych koupil nějakou blbost, tak si říkám, že ti radši dám kartu a vyber si dárek sama. A bez ohledu na cenu. Chceš něco praktického? Prosím. Tak si kup, co chceš. No vidíš, Evžene. Už se zase lepšíš. Tak, já prolezu zdejší krámy. Jo, kup si něco praktického, jak říkáš, hlavně, ať jsi spokojená. A co budeš dělat ty? Já si tady mám vyzvednout papíry z té vstupní prohlídky, víš? Tak pá. Pá. Nevzpomínám si, že bychom byli domluveni. Dneska jsem vás viděl v televizi, pane doktore. Sice jenom v průmyslové, ale i tak to stálo za to. Zaujal mě váš nákup. A mě zase zaujalo, když jste mi říkal, že jste zde pouze jako pacient. Takže
procedury dle pořadí, prosím. Taky se mi podařilo vypátrat člověka, který vám v Německu zapůjčil terénní automobil státní poznávací značky VR1932. Tímto automobilem jste potom přijel 2. května sem do lázní, abyste překvapil svou manželku. Teda, kdo vám tohleto nakukal? Stačilo pouze zatelefonovat recepčnímu do hotelu Erhardt a zeptat se ho, jestli vám vaše auto v Německu nevypovědělo službu. A ejhle, ono vypovědělo. Taky proto se na místě činu nenašli otisky pneumatik vašeho vozu, ale úplně jiného. Prosté, že? Prosté? Sprosté. Sprosté nadšení je to, ze kterého samozřejmě vyvodím důsledky. Kdybych měl čas, hravě bych vám vysvětlil absurdnost těchto vašich řečiček. Pane doktore, být na vašem místě k odchodu bych se nechystal. Mám kolegium v Praze, pane. A to já kvůli vám rozhodně nehodlám zmeškat. Jestli si myslíte, že jsem to nářadí kupoval proto, abych ji s tím potom zahrabal, tak to jste na omylu. Vidíte, jsme malinký lázně akciovka, takže o zeleň se tady staráme sami. A když už jsem s tím velkým autem byl u obchodu... Bože můj! Kdybych ji nenačapal s tím chlapem, nemuselo vůbec k ničemu dojít. Chlapem. S jakým chlapem? A co pak já vím, já ho neviděl. Ale musel to být magor, pane majore. Představte si, že pil nealkoholický pivo s vodkou. Když jsem zabouchal na dveře, vyskočil oknem. A když mi žena otevřela, jenom tak v noční košili, ve dne, zatmělo se mi před očima, pane majore. Já v podstatě nevím, jak se to stalo. Pak jsem počkal, až byla noc. Odvezl jí k tomu křoví a... Vrátil se do Německa. V poslední době se ke mně chovala fakt hrozně. A já ji přitom zbožňoval. To nemáte představu, jak já ji miloval, jak strašně jsem ji měl rád, strašně, strašně moc. Už od školních let. Promiňte, že ruším. Pane učitel, mám pro vás velice zajímavou zprávu. Tak ten vrah byl maniak. Na tom jsme se s holkama shodli, jako narušený, víte? Psychicky, jo? No a podle toho, na co se nás ten mladý policajt vyptával, už jsou mu na stopě. No ale ne, to je dobře, protože kdyby ho náhodou vypátrala já, helejte, ten by si užil dobytek. No mohli bychom počkat někde jinde. On ten život s ní, pane majore, byl v podstatě jeden ustavičný teror. Víte, co po mně třeba vyžadovala? Abych i malou potřebu vykonával v sedě. Neříkejte. Absurdní, co? A těch řečí, rozkazů, teda takzvaně dobrých rad, když o tom teď uvažuju, pane majore, ono se mi svým způsobem opravdu ulevilo. Věřil byste tomu? Jo, věřil. Evžene! Evžene, já už to neunesu. Pojď mě s tím pomoct. Tak slyšíš? Nevolá vás někdo? Ano, manželka. No tak jí běžte pomoct, já vám neuteču. Pane doktore, můžu vás o něco požádat?
prosím vás, neříkejte před ní, že tady sedíme služebně. Já bych potom měl u ní hrozný malér a vám to nemusím přece dvakrát vysvětlovat. Víte co? Vemte si tohle a krmte ptáky. Vždyť to žádný nejsou. Příšerný lázně, to jsou příšerný. Je, Růženka. My tady sedíme, zabraní dohovoru, nevidíme, neslyšíme. Já prolezla jsem tehle Boranov horem dolem, ale na kloudný kšeft tady člověk nenarazí. Tak jsem si koupila tuhle palmu. No, lepší nějaký dárek než žádnej, co? Hezká. Hezká moc a praktická, přesně jak jsi spřál. Jo. Neposadíš se? Ale prosím tě, já na žádný vysedávání nemám náladu, bavně palmu a jdem. Potřebuje zalejt. Tak co sedíš? No. Tak vidíte ho blázna? Čup, vstáváme. No to tady chceš trůnit do večera. Nebo se snad něco děje? Ne, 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 my tady krmíme ptáky. Ptáky krmíme. Chtěl bych vám ještě říct, pane majore, že už vám taky rozumím. A přeju vám to, co já bohužel neměl. Hodně pevný nervy. No jo, Jemelko, já vím, co mi chcete říct. Příště už vy sám. Ale i tak můj obdiv, pane majore. A děkuju. A pak, že jsi tu nic nevyšetřoval. Víš, co nechápu, Evžene? Proč jsi ke mně takovej neupřímnej? Dokonce mi i lžeš. Proč? Můžeš mi vysvětlit, proč cibíš na ty dva učně, když s tebou mluvím? Na co zase myslíš? Napadlo mě, že bych si ten rýč měl asi taky koupit. Myslím, že pro mnohé z nás to byl velmi poučný příběh. Někdy prostě člověku rupnou nervy. Ale nikdy by to nemělo zajít tak daleko, jako v případě pana doktora Pohanky. Ovšem v další povídce budete svědky toho, že i kriminálník může být někdy člověk velmi prospěšný. A myslíš, babi, že bude táta rád, že nás uvidí? Tebe určitě uvidí rád, to si piš. Ale že pro něho jedu já místo maminky, z toho asi moc nadšenej nebude. Tiara-da-da-dam. Tiara-da-da-dam. Pa-da-da-da-dam. Tak kamaráde, koukám na tu fotečku. Pěknou dcerku máš. Jaká dcerka, prosím tě, to je moje manželka, Jarmilka. Naš, jak ji uvidíš? Jede pro mě i s klukem. Pěkná, ale nezlob se na mě, k tobě trošku mladá, ne? Přes 20 let rozdíl. To je druhá žena. Ne, ne, první žena, první dítě. Co výzdáš, prosím tě, co výzdáš? Co bych nevýzdál? Jen mi připadá srandovní, že si děláš rovnou vnoučata. Hele, kamaráde, je vědecky dokázáno, starší rodič rovná se chytrý dítě. Vaším asi moc nebylo, co? No, zas mě obdařili neodolatelnou krásou. Nazdar. Čau. Je vy už? Člověče, já tady kecám a vůbec nejsem připravený.
No jo, jsou to oni. A on to věkový rozdíl není zas tak velký. Ta fotka je hodně zamlada, co? Ale prosím tě, to není moje žena. Irena. Která? No matka její. Chýdě. Panečku, pojď si vole za tátou! No Nazar, nebylo ti smutno, co? Tak co, spakováno máš? Ještě ne úplně všechno, za chvilku to bude. No, takže připravený nejseš. Babičko, dej nám 5 vteřin a jsme u tebe, no. Já znám ty tvoje vteřinky. Já si radši dojdu pro ručník a hopnu si do bazénu. Měj se a pozdravuj tchýni. Hele, trhni si, Borečku, Borečku, tatínku. Já to věděla. Barevný bílý pohromadě, venkovní boty v koupelně. No ne, košile zmuchlený, spocený. Chudáky, Jarmila. Víš, co mi to dalo práce, vyvinout tu smysl pro pořádek? Ta věděla, proč nejela. A proč vlastně nejela? A ty bys jel místo práce na vejlet, když to všecko může v klidu zařídit chyně. Jelo se nám spolu dobře, ne? Morečku, co? Pod brzdila nebliká. Jen přijedu, už vidím, že ten kluk je celý po tobě. Ne, prosím tě, ten kufr já si udělám sám. Já chci mít lejstra nahoře, ty bys mi to dala na dno. A ve 52 kufr zbalit ještě svedu. Dobře. Tak. Já si tady sednu a budu se koukat, jak ti to jde. No to snad ne. Nechceš si dát kafe? V recepci mají automat. Máš drobný? Jeden to. Plný kapsí drobných. Na. To je hrozná mě na ty koruny, co? Jenom kdyby si jich nosil domů víc. Jdeš se mnou, Borečku? Když já tu chci být s tátou. Ale dlouho mě tam nenechávejte, kluci. Vypiješ kafe a jsme u tebe. Kam, Borečku? Že se taky těšíš, že budeš mít tchyň, viď? A teď se ti schovám. Dobře, tak já nezapíkolu, jo? Jo, chlapečku zlatej, svět je plný krásných mladých slečen, jenomže, a na to si dávej zvlášť pozor, každá má svou maminku. A ty maminky jsou všechny strašně chytrý a oni všude byli a všemu rozumějí a ve všem se vyznají a všeho kecaj a kecaj a kecaj. No, já bych tak řekl, že asi v armádce. Já to věděl. Ale teď mě nesleduj, ani po očku. Dobře, přísahám. No víš, no, oni tě prostě pořád mají za blbečka. A to můžeš mít 50 titulů a furt seš pro ně dement, víš? Vyděláš 40 tisíc, je to špatně, protože ten bod vedle nosí domů 50. Tak vyděláš 50 a je to zase špatně, protože ten od naproti prostě vydělává 60. A furt tloustneš a tloustneš a nic ti nejde a tohle to neumíš a tamto ti nejde a... Takhle chceš opustit lázně. Co pro mě? Samomluvo. Prosím tě, já tady mám kluka někde. Juj, to je nádherný kufr. No? No s ním by se cestovalo. Amerika, Francie, Anglie. To by Angláni čuměli, jaký umíli dělat. A víte, anglické. Vážně, no. Tak, to už nepotřebuješ klíče, to je tak moderní. Nacvakáš numera. Hej to, a pevné je. Do toho se tak nikdo nedostane. Co stál? A to je dále, jako ženy. Aha, pěkný kufry dělají Angličany, pěkný, pěkný. Tak, šťastnou cestu. Jo, jo, díky, čau. Borečku. Borečku, kde jsi? Co? Jo, ty jsi asi tady pod postýlkou, viď? Jo, bývá. No tak teď mě to teprve došlo. Páni, ty jsi mě dostal, to jsem nečekal, ty lumpy jeden. Ty jsi totiž tady v tom kufru, viď? Lup, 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 lup a lup. A
Co se děje, tati? Nic, nic, já jenom zkouším Borečku zámky, jak jsou pevný, víš? To je blbec. Vydržíš tam chvilku? A proč? Vždyť je tu tma. Hlavně klidně, lež Borečku a nehejbej se. Ale já tu nechci bejt. Víš co? Teď se zase schová tatínek, jo? A ty vylezeš, až ti řeknu třeba... Nazdar, kluku. Tak jo. Edo, Edo! Co je? Prosím tě, vzpomeň si, jaký jsi tam nacvakal čísla, ale fofrem. Jaký čísla kam? No na ten kufr, ježišmarja, jaký jsi nacvakal čísla. To vím přesně, datum narození. Jak je třeba nacvakat někam čísla, prdnu tam svoje rodný. No, no když jsi narodil, Hergot? No to vím taky přesně. 12.11.44 minulý století. 12.11.44. Díky. 12.11.44. Borečku, seš tam? A kde bych měl bejt? No, to je vlastně pravda, kde bys jinde měl bejt, jo, chlapečku. Tak 12.11.44. Kruci, ten idiot. Proč mi nedáváš, tati? No, Borečku, to nebylo na tebe. Ty jsi moje zlatíčko. Musíš být trpělivý, víš? Tatínek tady řeší něco, u čeho ty bys vlastně ani neměl být. A pustíš mě už? To víš, že tě pustím. No, nebude to možná hned, Borečku, ale jednou tě určitě pustím, víš? Že mě ti teď něco napadlo, Borečku. Já se schovám někde jinde, jo? Protože tady ani není nějaká taková pořádná skrýž, víš? A když mě tam na tom novém místě najdeš, Borečku, tak já ti dám všecko, co jenom budeš chtít, jo? Opravdu? No na mě se můžeš spolehnout. Chlapečku, tak se drž, jo? Drž se, protože přesun pomalu začíná. Tak, pozor, opatrně. Jo, že ty jsi těžký. No to by tatínek ani nečekal. Ale že má tak těžkýho chlapička, já tě postavím, jo? Tak, a budeš ho klukánek, hopsa, hopsa. Saka, co zase? No, Ireko, co pak se děje, co? No právě, že nic. Co tam pro boha tak dlouho děláte? Ale nic zvláštního. Knoflíček, víš, manžetový knoflíček mě tady někde spadnul. Tak ho tady s Borečkem hledáme. Já to tady prospejší, máte cenu tebe. Dej si kávičku. Peněz máš dost, tak co, ne? Pa, pa. Prosím vás, jenom takový dotaz. Je tu někde nějaký správce s kleštěmi, kladivem, páčidlem, někdo manuálně zručný, víte? A co potřebujete, praskla voda, zabouchl jste si? Ne, já potřebuju nějakého správce. Nikdo takový tu není. A co třeba nějaká prodejna s taškami, s kufry, je tu někde? Ano, za náměstím doleva, ale tam páčidla nevedou. To nevadí. Tak tudy ne. Ale blíž to máte hlavním vchodem. Tak už jedete, pane inženýre. Jo, jo, spěchám na vlak. Ale to jde špatně. Nádraží je tamhle. Já to vím, ale on vlak jede až popolední, tak já zatím semhle, tamhle. Popolední? Tak proč tak spěchá? Proč je to drnčá, tati, slyšíš? Co je? No drnčá to, děsně. Tíše, prosím tě, ať si nevydecháš vzduch. Je ti dobře? Chce se mi blinkat. Blinkat, Borečku? Ježišmarja, tak to fofrem. On si povídá s kufrem. To víte, to je vědáto. Pomoc! Potřebuji jste to, vaši pomoc. Asi infarkt, vičko. Žádný prudký pohyby, tamhle si sedněte, sanitka to bude, co by dupste, přece blázník, ne? Ženská, neblázněte, já nepotřebuju žádnou sanitku, já jsem zdravý jako řípa. Já se vás chci zeptat, jestli nemáte nějaký fígl tady na ten kufr, jak ho otevřít. A co číselný kód, znáte? Kdybych znal číselný kód, tak si asi ten kufr otevřu sám, ne? Ty to nemůžeš otevřít, tati?
Pardon. Borečku, to víš, že můžu, ale teď nechci, víš, protože tady je chladno a je tady vítr. Slyšíš? Vy v tom máte dítě. No, představte si, ale prosím vás, tiše, nic neříkejte. On si myslí, že si hrajeme. Nějaký univerzální číselný kód nemáte pro tyhle případy? No ne, ne, to... Dítě v kufru, pane, to je případ, který výrobce nemohl předpokládat. Tento kufr je z neuvěřitelně tvrdého, protože tvrzeného materiálu, odolného proti vodě, ohni, mrazu, mechanickému poškození, dále proti, a to je velmi důležité, proti zcizení. Proto má důmyslně sestavené bezpečnostní zámky, jejichž číselný kód si každý zákazník zvolí sám, a vzhledem k množství číselných kombinací je tedy naprosto vyloučeno, aby se vám kdokoliv nepovolaný do kufru dostal, pane. Jediné, že bych vám úplně všechno rozuměl, ale ten kufr je nedobytný? Se zárukou 3 let. Sakra! To mě chcete říct, že neexistuje jeden jediný způsob, jak otevřít jeden blbej, nedobytný kufr, nebo co? Násilí, ano, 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 jedině násilí. To někdy pomůže. Ovšem, na takovéhle věci je tu pouze pan Karel. Klid, Borečku, klid. Pan Karel preje šikula, takovýhle kufr, to pro něho bude hračka. Co blinkáň? Dobrý, tati. A dechá se ti dobře? Jo, nic jak tobě. No to máš pravdu. Takhle jsem neběhal ani za tvou maminkou. Borečku, to se nám to jede. To je jízda, to je paráda. Vy žádnej hrbol. Jak říkám, semhle, tamhle. Hlavně šetřit vzduch. Borečku, nemluvit, nedechat. Ono se tedy říká, že zdejší bahno má i nějaké vedlejší účinky. Že by i na hlavu. Kde má hlavu? Co? Borečku, prosím tě, kde máš hlavu? Tady nebo tady? Borečku, slyšíš mě? No kde máš hlavu? Kde máš nožičky? Říkal jsem, abych nemluvil. Ale Borečku, teď můžeš, naopak. Kopni v kufru nožičku, aby jsme tady s panem Karlem věděli, jak tam ležíš, ano? No, tak to je jasný. No, tady je hlava, tady jsou nohy a uprostřed je trup. Do toho nejdu. Jedině se třást na stranu. Se třást? Jak se třást? No, položit kufr na bok tak, aby ležel na dně. Jo, no, oni říkali, že jste hlava. Tak, Borečku, prosím tě, ono se to teď s tebou trošičku nakloní, jo. Dobrý, děkuji, děkuji. Dobrý, tak, hezky tam lež, Borečku, ani se nehni, protože pan Karel tadyhle takhle navrtá díru. Tady, tadyhle přesně, že? No, tak, můžeme? Můžeme začít, Borečku? Můžete. No, kluk je odvážnej, po mně, no. Počkej, moment. Kdyby náhodou zařval, tak já tadyhle vytáhnu šťávu ze zdi, no. Prosím. To šlo krásně! První díra na světě! Borečku, co říkáš? Borečku, co to je kašel? Hrozně se tu prášíš. Já je nenávidím, ty výrobce, abych je zabil. Dělat to nedobytný, vůbec nemyslí na děti. Ježišmarja, zase tchýdně. To bude něco. No, Jirenko? No, balíme, stále balíme. Co to povídáš, prosím tě? Teď jsem byla u tebe v pokoji, sedím tam, čekám a vy nikde. No, rozloučit jsem se musel, víš, s ostatníma. A představ si, Boreček šel se mnou, no to vyskoukal, jak ten se hezky chová k lidem. Hezky, hezky. No tak mi odej k telefonu. No tak chci s ním mluvit. Tak bude to? No, nebude. Ono to totiž není možný, Jirenko, víš? On je totiž na průjmu. Na záchodě. Má průjem, víš, chci říct, no. Okamžitě mi řekni, kde jste. Jedu za váma. Jirenko, prosím tě, to není třeba. Ne, počkej, uděláme to jinak, jo? Já dám mobil na dveře, jo? A on ti to řekne sám, jo? Borečku, babička volá. Borečku. Borečku, prosím tě, jakože jsi na záchodě, jo? Ale všecko už je v pořádku, slyšíš mě? Jasně, tati, nejsem blbej. No, tak mluv, jo? Ahoj, babi, jak se máš?
No já dobře, Borečku. A ty prej máš průjem. Ale kde pak? To já řekl jen tak, abych tatínka vystrašil. Takže je ti dobře. Výborně, babi. Hned jsem u tebe a strašně se na tebe těším. Tak, jakože to zacvaknul, ať máme od babi pokoj. Borečku? Borečku? Aspoň v něčem, aby po něm nebyl. A máme druhou. Tak, Borečku, zase klidně lež a my se teď s panem Karlem pokusíme navrtat tadyhle zámek. Co tady blbnete? Ale vysvobozujeme z toho kluka, víš? Jo, takhle. Prosím vás, hlavně rychle, čas běží. Na zámek s touhle vrtačkou? No, to tady budete až do večera. Tati, tati, mě se chce. Co? Co se ti chce? Na záchod, ale strašně. Ježišmarja, na velkou nebo na malou, Borečku? Na malou. A na velkou možná taky. Ono je v tom fakt dítě, jo? No, co jsem myslel? Dospělý se tam nevejde. Tak vrtejte, sakra, můj kluk není žádnej ty chore brahe. Počkat. Honzíku, a ty bys nevěděl, jak se do toho dostat, co? No, hasiči mají přece všelijaký vyprošťováky, ne? Třeba nůžky na plech. To máte, ne? Tak máte nebo nemáte? A nůžky na plech, velký risk. Tohle chce jemnou práci. Ručičky, co umějí se zámkama. O jedněch bych věděl. Fajn, tak ahoj. Je to dobrý. Mistr souhlasí a čeká. A čeho on je vlastně mistr? On je přes zámky. Všeho druhu. A to on je odborník. Světovýho formátu. Vidíte, že jedou hasiči, to nemůžete jít po přechodu! Ten se ale vybarvil. Ty jeho narážky na přechod. Co tím asi myslel? Já už to nevydržím, tati. Mě se strašně chce. Borečku, no, já nevím, nemůžete pustit houkačku? Nemůžeme, nesmí, nejedeme k ohni. Ať si ten pán pospíší, tati, na mě už to jde, no. Ať jde rychle. No, chlapi, já všechno platím, i pokuty. Tak to pust. Bože, můj, to bude pruser. Ježišmarja. Co je, je vám špatně? Ale ne, jeďte, prosím, přilejte. Vypni to! No, Irenko, co se tam děje? No, kde jste, proboha? Jak dlouho vám to loučení bude trvat? Nebo máš snad Boreček pro změnu zase zácpu, nebo co? Někdy se to spustí samo, je to krám. Irenko, prosím tě, starosta za mnou přijel. Chce se taky rozloučit, víš? A má dlouhou řeč. Ale já ho neslyším, protože tady asi někde hoří, nebo co? Cože má? Dlouhou řeč má! Bože můj, já tě vůbec neslyším. Tady jdou nějaký blázni kolem. Cože má dlouhou? Říkám, že má dlouhou řeč. Nedá se to zkrátit. Já ti potom zavolám, až odsud půjdeme, jo? Tak zatím ahoj. No, jedem. Dobrý den. Dobrý den. Čekáte na někoho? Když nám řeknete, jak se jmenuje, tak my vám ho zavoláme. Ne, není třeba, děkuji. Já si tu jen tak mrhám časem. Třeba taky byla na bahně. A mohli bychom na chvílenku? S kým si tady taky člověk má popovídat, víte? Přijela jste na páteř. Nebo na klouby? Kolena vás zlobí. Je to tak? Fotr je kdo? Fotr jsem já. Majitel kufru? Taky já.
Jen s vaším svolením, pane. Chcete dostat písemně? Vypadáte, že se vám dá věřit. Děkuju. Všichni otočit. To jako já? On má na tyhle ty fígle patent. No tak dobře, ale rychle, prosím vás. Otočte se. Tak co, víte si s tím rady? S tímhle? Zmáknul jsem jiný zámky, pane. Trezorový zámky, to je makačka na bednu. Ale takovýhle kufřík, to v 85. v jedný bance. V čertném banku, jde to? Mě málem chytili, kdybych nevěděl, jak se dostat z budovy. Uzamčený, chápete? Kluci, co na to může být tak složitýho? Je to nějak divně přetočený. Ježišmarja, ale jestli si s tím nevíte rady, tak nám to řekněte rovnou, my použijeme hasičský kleště. Klid, klid, klid. Jedna, dvě, tři, nazdar, kluku! Konečko! Ty můj hrdo, ty můj kluk tohleto! Jak jsi to přežil? Dejcháš, dejcháš, co? Já fakt musím strašně rychle. Jasně, jasně, to neutíkej. Počuji tamhle, asi svůj kolečko. Prokope, Prokope, prej ses nemohl dostat do toho kufru. Proč? Jsem ti dal čísla, ne? 12, 11, 44, já si to pamatuju pořád, ale ty jsi musel nějak přeházet pořadí. Já, no to je vyloučený. Dal jsem obráceně. Jak obráceně? Vždyť jsem ti říkal rodný číslo. A rodný číslo to je datum narození pospátku. To chceš říct, že kdybych to nacvakal pospátku, tak... Tak bys to normálně otevřel, no. Já se posledu. Víte, co tomu říkáte, co jsem dlužen? Dejte si na mě panáka, pánové. Jo? Lidi, jdeme, pátoše doplatí, jdeme. Nechte to bejt. On mě tu snad pámu přičte k dobru. Ale kdyby pro tyhle zlatý ručičky byla nějaká prácička, tak tady máte. Nikdy nevíte, kdy se vám moje číslo bude hodit. Tak ještě jednou moc krát děkuju. Naschle. Naschle. Ježišmarja. Borečku, Borečku, svižněji, volá babička. Takže rychle na pokoj, fofrem zbalit věci a pak jako by nic, jasný? Jasný, tati. Počkej. Teď babička tam klidně spí. Já doufám, že se jí zdá nějaký pěkný dlouhej sen. Slečno, promiňte, mohl bych dvě ty samolepky? Prosím. Děkuji. To máme totiž na díry, víte? Pojď. Tak dělej taky fofrem. Co by se to řekl, když se celý den vozil? Ale já furt běhám. Jirenko, tak jsme tady. Rozloučili jsme se, na záchodě jsme byli, víš, Borečku? A teď trada domů. Rozloučili, na záchodě byli, v hasičském voze se projeli, dvě babky málem přejeli, co? Doufám, že mi to aspoň vysvětlíte, tohleto. Já tady na vás čekám jak blba a vy si tu kolem mě kroužíte v hasičském voze. Ano, tak Jirenko, prosím tě, to jsme se zrovna vraceli od toho starosty. No ne, ty samolepky sundáš, to je příšerný. Však to Jarmila nenávidí. To se na mě nezlob, Jirenko, ale ty samolepky tam zůstanou. To je totiž pro mě památka na pobyt v těchto lázních. Památka na pobyt v lázních? Ty jsi jak malej. Kdyby se můj manžel choval takhle nezodpovědně, tak to je rozvod, rozvod! Tati, babi, hádejte, kde jsem. Ježíši Krist. Já asi jak jsem tady spala, tak jsem zacvakla ty bezpečnostní zámky. Tak máš tam klíče, ne? No mám, samozřejmě, ale vevnitř. A když je ten auták zacvaklej? Pro Krista pána. No nic, klid. Borečku, prosím tě, zkus prostrčit ručičku tou mřížkou na tu kličku, jo? No ručičku mřížkou nemůže prostrčit. No tak to je vloj. Ježiši Krista. Ty by se mě pořád takhle nerozčiloval. Borečku, Borečku, babička ti pomůže. Ale moc se nehejvej, ať si nevydecháš vzduch, Borečku. Borečku, Borečku, já si tím...
Pan Chochlouš? No, tak se asi zase uvidíme, mistře. Jo, mám pro vás prácičku. Jistě, tentokrát už za peníze. Bohužel. Ne, maminka má. Borečku, Borečku, na mě se dívej a nedejte, nedejte. Já ti pomůžu právě řešit. Kdybych teď vlastně nemusel, jak byla by se z toho taky zblázně, já to tuším. Nedívej, sklidnice, sklidnice, bude všechno v pořádku, dívej se. Jo, Borečku, máš se na co těšit. A teď bych se rád vrátil k tomu, co jsem říkal na začátku. Že to vlázník žije. Pokud je sami z vlastní zkušenosti neznáte, určitě jste aspoň někdy slyšeli o takzvaných lázeňských manželstvích. Jsou opředena nejrůznějšími historkami. Ale co je to všechno proti tomu, když se vlázník pro svazek na furt rozhodne čerstvě propuštěný trestanec? Jo, tak to se pak dějou věci. Vej naší lásky hlava bolí, smutek si láka hravě skolí. Chceš mi ale neprohrát, musíš sílu někde brát. Na slovíčko, milostivá. No tohle, zbláznil jste se? Kde si myslíte, že jste? V nějakých zatracených lázních, jestli se nepletu, ne? Prosím vás, kudy se dostanu do penzionu Slovanka? A to tam chcete jít s tímhle tím zakouřeným vrakem, jo? Neurážet, madam. Tohle auto na mě 3 roky trpělivě čekalo na dvorku. Tak kudy do té Slovanky? Co to musíte tadyhle přes park, ale pěšky. S tímhle nám tady smrdět nebudete. No to moment, pane. Minulý měsíc tudy chtěl projet traktor. A taky jsme ho hnali s policajtama. Hlejte, stačí pípnout a jsou tady zase. No tak mám pípnout? Mám pípnout? No tak mám. Víte, co je zajímavý? Že pokaždý, když vylezu ven, tak zjistím, že poměry v Čechách jsou horší a horší. Dobrý den, madam. Já jsem nějaký Vanda Chudoba. Hledám nějakou silu koníčku. To je tady na Regma, nebo co? A co čumíte, tak má tady tu cimru, nebo ne? Pokoj číslo 17, prosím. Dík. A návštěvy bych prosila radši ve společenské místnosti. Jo, tam se rád tu prdolím, ale až to budu mít za sebou. Tak já jsem tady, Silvo. Pane Bože, František. Franta. Franta, Franžeta. To není možný. Já se zblázním. Po všech letech panoušek je tady. Čekaj. Říkej mě tak pitomně. Fanoušek. Jsme na fotbale nebo co? Paňo, tak povídej. Uteklo to, co? Kdy tě pustili, co? Včera večír. Nemohl jsem dospat ráno. Potřebnej, co? Celý ty roky. Každou minutu z nich. Ty bajku. Tak na co čekáš? Tu nejhadry, já jdem na to. Pojď. Pojď. Počkej, přestaň. Já jsem za tebou nepřišel jenom kvůli těm leskopičinám. Hned to nedělej. Za tu dobu, co tě znám, do tebe vidím.
Když jsi nepřišel kvůli tomu, tak proč teda, co? Budeš se možná divit, ale já jsem v tom lochu dost přemýšlel. No tak to se teda divím. Jo, přemýšlel. A rozhodl jsem se. Hele, Františku, jestli zase myslíš na nějakou levárnu, tak já už s tebou do toho nepůjdu. Rozumíš? Už ne. Já si tady léčím klouby. A nehodlám na tom nic měnit. Po žádnou levárnu nejde, můžeš být klidná. Já jsem si to fakt všechno promyslel, rozvážil a hodně do hloubky. Do jaký hloubky zase? Ale Zlato, jak dlouho my dva se známe? 8, 10 let. No a přitom ty jsi pořád taková nezakotvená, já taky. Roky běžej. Člověče, tě už dneska rozněžní i nějaký dva lidi, kteří se mají rádi, rozumíš? Hlando, pojď sem, nechni na mě. Ale nechni no tak, ne toho, prosím tě, já jsem si to fakt všecko pořádně promyslel. Já nevím, no, prostě mě napadlo, že bychom se my dva jako to, no, mohli vzít. Co ty na to? Víš, já jsem za tebou byl včera už v tom baráku, jak tam makáš od rána do večera. Říkal jsem si, kruci, ta holka tam má hrozný život. Furt je s někým a přitom pořád vlastně s někým. Teď já už ji nemůžu nechat takhle opuštěnou. A sebe taky ne. Člověk přece musí s někým být, aby pak člověku někdo taky mohl zatlačit oči, ne? Řekni. Nemám pravdu. Svatba. Díšku. Franto, to je bomba. Franto. To je nějaký dobrý lokál. Aby jsme to mohli oslavit. Jako teď? Teď ne. Pojď. A Lubo tam. Lubo tam. Tiše, tiše, tiše! Poslouchejte všichni, jo, ať to slyšíte. Ona vám to všechno řekne. Opakuj to po mně, jo. Jako co řekne? Opakuj to po mně, ti říkám. Já, Fando, tvoje Zlato jediný, jsem jak blecha šťastná, protože... Tak to opakuj, sakra. No zopakovala bych to, proč ne? Kdybych jenom věděla, kde budeme bydlet. Co to meleš? No tak máš kvartír? No budeme bydlet pod mostem? Nebo co? Ono se řekne svatba, ale člověk začne špekulovat, co zatím vězí, víš? No tak kde budeme bydlet? Bavte se, jo? Vy si jenom něco potřebuje vysvětlit. O čem chceš špekulovat, sakra? Nabídka padla, ty jsi řekla, jo? Tak jaký špekulace? Jestli ti ale náhodou nejde jenom o ten byt, rozumíš? Střechu nad hlavou nemáš? Jsi řekl, půjdu za Silvou, to je holka pitomá, na ulici mě nenechá. Teda řekni, ty to jestli abych se neměl porazit. Rozumíš, já ti přijdu požádat o ruku a ty místo toho, abys byla dojata, tak tady komáš se zatím vězí. Sakra, když se vezmem, tak spolu taky budem bydlet a třeba v tom tvým prťavým bytečku, ne? No, to je ono, prťavým. Jen si vzpomeň, co se dělo, když jsi tam přespal posledně. Všechno si to rozbíjel. Vozočka, šupa, zrcadlo dole. A pak se mi rozšlapal nový sprchovej kout. Ty jsi prostě na ten můj byt moc velký. A teď po té base, jak jsi ještě přibral. Dovolila jsem kilo schodil. Ale prosím tě. Fando, já to zkrátka nepoznám. Já nepoznám, jestli ti jde o mě nebo o ten byt. Já bych chtěla mít jistotu, že jsi mě ten sňatek nabít jako z lásky a to a ne z nějaký vyčuranosti. Víš, jak já jedině si můžu ty tvý blbý řeči teď vykládat. Jakože jsi z té nabídky tak šťastná, že ti z toho ruplo v kouli, rozumíš? Pak já ti to mám dokázat, že to myslím vážně, co pak to jde? Jak moje stará? Neuvěřila mi do té doby, než jsem koupil prstýnky. To je ono! Prstýnky svatební! No to by byl ten důkaz pravej, Fando. Prstýnky, zlatý! Tak máš je, když se chceš ženit. Zlatý, prosím tě, zlatý mám akorát srdce, jenomže jak tak koukám, tak tady o něj nikdo nestojí. Parte ti kouká z kapsy, to by si směla uvědomit. Třeba ti ještě někdo někdy dá takovouhle nabídku, kolik máš nápadníků, když si můžeš vybírat. Vagony jich mám, rozumíš, vagony.
kde nějaký zákazník měl zájem. A dokonce byl jeden bohatý. Ha, jenomže všichni byli neupřímní. A já chci upřímnost, já jo, rozumíš? Tak si běž za tím bohatým, no, když já jsem ti málo. To víš, že bych šla, kdyby neumřel. Jo, on umřel. Pando, jak já si tě můžu vzít, když ani nevím, jak to se mnou myslíš? Já jsem měla takovou radost, když jsi se objevil mezi těma dveřma a ty, že mi kouká parta z kapsy. Ano, tak promiň, já jsem tak nemyslel, no. Pak může mladý, krásný holce koukat parte z kapsy. Tak a zase seš neupřímnej. Jaká mladá, jaká krásná. Ježiš, Maria, tak si stará a ošklivá, no. Tak to jsem měl říkat, Františko. Ale hlavně seš opila a plácáš tady kravy. Já mám taky součest. Nechám si vyšet bulíky na noc. On, že si mě chce vzít čistý lásky, ani nemá na prstinky. A víte, co on je? Bytař, který maximálně vybrá 3+1. Pane Lánku. Podfukař. Ty tam opravdu jak má stvar. Máme klid. Do 3 neděle byla svatba. Má být člověk šťastný. Nemáte někdo zdání, že je láska k máň. Život bez lásky, to je kuzoufá. Myslím, že se ho nějak nedotkla. Oj, kočička. Půjdeme na pokojík. Víte vůbec, co je to láska, pane? To ti rád odborně vysvětlím. Takových já už měla. Víš, sochořené? Trhni si nohou. Ani nevíš, o co přicházíš. Šťastičko. Nemá to někdo zájem. Kde je láska k mání? Život bez lásky, to je kuzoufání. 3 roky sedím, přemýšlím, soustředím se a na blbý prstinky zapomenu. Víš, za to by se mělo zavírat za blbost. Hele, šanci má vždycky. Kvůli takový prkodině lásky nekončí. Neutěšuj mě. Ona má pravdu. Co by ze mě měla? V tom jejím prťavým bytečku já jsem opravdu měl problém se otočit, abych něco neschodil. A že jsem v tom lochu přibral, to má taky pravdu. A navíc jsem blbej. A to už se vyšuješ. Ale mám ne, kamaráde. Tak je přes 50, no. Já jsem to opravdu dotáhl jenom na 3+1 v paneláku. To víš, že bych chtěl víc, no, ale to bych nesměl dělat byty a musel bych si troufnout na nějakou banku, rozumíš, ale hodně velkou. Každý by chtěl prachy, co? Každý z vás! A neříkejte tě, že ne, to do vás vidím! Zatracej jenom, že do vás vidím! Vy jste kradli jak pourovatý, kdybyste to uměli! Zapází! Chci, že bych dělal jenom držky. Sroč! Sedi! Kdo vyspal? Co? V autě, když jste u ní. Řeknu ti, zvatej Krimoš. Lepší by byly hod. Stej naší lásky, srdce bolí. Smutek si láká, hravě skolí, chceš-li ale neprohrát, musíš si milu někde brát. Válíte se tady, svině zlatý.
Ježíš, Maria. Bože, krev, kde to je? Kde to pro Boha je? Tak už jste si vzpomněl, kde jste o ten brz přišel? Fakt nevíte, jak se vám to stalo? Pane doktore, já jsem úplně v šoku, já nevím nic. No ale to je škoda, protože kdybychom ten prst měli k dispozici, tak by vám ho na chirurgii pěkně přišili, aby byste nemuseli mít trvalé následky. Počkejte, přišili, to jde? No to víte, i ucho jsme tam už jednou přišili. To bych s tím mohl hejbat úplně normálně? No jistě. V takovém případě jde hlavně o čas, protože když si takový amputovaný prst přišije nejdéle do 3 hodin, tak ty nervy se pěkně propojí, tkáně zrostou. No a vy si pak ten prst můžete strčit, kam budete chtít. Jenomže ho napřed musíme mít. No a co kdybych si vzpomněl? No tak tam potřebujeme někoho rychlýho. Ambulanci nebo policii. Takže už víte, kde ten prst leží? Ne, absolutní ztráta paměti, úplný okno. Tak ležte a vzpomínejte. Jo. Máte na to tak hodinku. Ambulance přijela. Ano, Jinak jste nenašli nic? V podstatě ne, ale musel to být nějaký příděl. Podívejte, tolik krve. Majitel už je na cestě? Ano, musí tady být každou chvíli. Dobře. Do té doby, ať tam nikdo naleze. Jistě, samozřejmě. Silvíko, zlatíčko moje, Silvíko, vstávej, probuď se, já tě strašně potřebuju, strašně moc, slyšíš? Tohle stavu nedám. Ježíš, Maria, já na to teď nemám vůbec myšlenky, Silvíko, prosím tě, já potřebuju, abys mi hrozně rychle pomohla. Silvo, poslouchej, dívej, co jsem ti přinesl, podívej se na to, krásný, co? A jsou zlatý, kolem dokola samý zlato. Jsi taková to ty jsi takový formát. Já jich mám ještě víc, aby jsi mohla vybrat, víš, ale tady jsem ti ještě přinesl tak, takový kousek jeden, podívej, to je nádhera, co? Já si tě vůbec nezasloužím. Ližíšku, já jsem ti lhala. Nikdo si mě nechtěl vzít. Dobře, nikdo. Dobře, to ani chudej, ani bohatý. Ježišmarja, Franto, řekni mi, proč si mě nikdo nechtěl vzít. Řekni mi, proč. Co pak? Já jsem nějaká špatná. Ale nejsi špatná, Ježišmarja. Kdybys byla špatná, tak ti přinesu prd a ne prstínky. Skvělá seš. Akorát jsi trošku přilízla, ale ty to zvládneš, uvidíš, ty to zvládneš. Co zvládnu já? Nevládnu. Vládneš, Silvo, vládneš, rozumíš? Hele, já ti co řeknu. Když jsem dneska kupoval ty prstínky, víš, tak došlo k takový nehodě. Ale paní, co kdyby jsme si odložili a natáhli jste? Kruci, žádný natahování nebude poslouchat mě, budeš sakra. Já ti to řeknu na rovinu, když jsem ty prstínky kupoval v tom klenotnictví na rohu, vyšterým. V tom klenotnictví na rohu. No, tak se to prostě nějak semlelo, prdla výloha a už to bylo. Co bylo?
Ježíš, Mario! Silvo, kruci, tady jde o minuty. Jestli chceš, abych ještě někdy na prst natáhl prstínek, tak skočíš tam k tomuhle notnictví a přineseš mi to. A co? No to, co mi chybí přece. Ale fajně, já vím, co ti chybí. Trošku teplička ti. Tak já ti řeknu, co mi chybí, jo? Chceš to vědět? Chceš vědět, o co jsem kvůli tobě přišel? Chceš to vědět? O tohle jsem kvůli tobě přišel. O prst. Tak si radí jinou! Nemluvíš do bordelu! Nádrženče. Baba jedna. Ježišmarja. Neublížíte. Stačí málo a člověk může přijít v úrad. No, to je pravda. Takových střepů tady hodně se ztratilo. Proč se ptáte? Já tak ze zvědavosti. No. Víte, člověku to nedá, když vidí rozbitou jílou. Bože, ten čas letí. No, průkaz totožnosti. Víte, že nebylo těžké uhádnout, že se tady objevíte, pane Chudoba, když volali z nemocnice, že jim zmizel pacient po zákroku. Co? Ty věci máte kde? Schovaný. Můžu se něco optat, pane inspektor? Nenašlo se tady něco, co sem nepatří? Já bych to vyměnil. Já vám zlato a vy mě prst. Prst? Děláte si legraci, člověče. O jakým prstu tam mluvíte? Jo, tak. Tak já už vím, co ten pes před chvílí sežral. Cože? Pes. To jsme trošku přehnali. Proberu. Tak, Chudoba, vstáváme. Slyšíte? Ten prst máme, sakra. Odvezli ho do špitálu, do lednice. No tak stýk! Nechte ho! Už na něho ani nemákne, tak pustej mě k něm! Panušku, to všechno můžu já. Panušku, prober se, no tak, drahušku, miláčku, no. Tohle kvůli mě ještě nikdo neudělal. Panušku můj, panušku, já se budu o tebe starat. Já tě budu opatrovat, víš. I když nejsi celý. Paňo. Fando. Proběhlo to dobře, Fando. Už jsi zase celý. A ty prstýnky. Ty jsem radši koupila. Podívej. Takže si ho budu mít na co navlíknout. Jo. A vezmeš si mě teda? To víš, že jo. Ale ten policajt říkal, že až tak za rok. Možná za dva.
Ale já počkám, Fando. Já počkám. A jsme na konci našeho dnešního trochu zvláštního pohledu do lázní. Lázeňský život tohoto malého, pohostinného městečka se zase vrátí do normálních kolejí, návštěvníci si ho budou do sytosti užívat a já bych vám rád přiblížil v závěrečném příběhu, který vám teď budu vyprávět, jeden osobní lázeňský zážitek. Když jsem se ubytovával v jedných lázních na jihu Čech, byl jsem v recepci třetí v pořadí. Přede mnou stál vzteklý pán a nervózní paní. Důvod k nervozitě měla, protože ten pán jí pořád okřikoval, ať se na něj nelepí, ať si laskavě zachovává od recepčního pultu odstup, že měla přijet dřív, když tak spěchá, a že na něho se nikdo tlačit nebude. No, přiznám se, už mi to bylo trochu trapné, tak jsem se té dámy zastal. A dozvěděl jsem se, že i když jsem herec, tak to neznamená, že se do všeho můžu míchat a ať držím pořadí a hubu. Spolknul jsem peprnou odpověď, neboť člověk, jeli herec, musí v takových případech být opatrný. Vzteklý pán a pak i nervózní paní odjeli výtahem, aby se ubytovali, a já jsem je v zápětí následoval, neboť se mnou byla paní recepční hotová v mžiku. Jaké bylo moje překvapení, když jsem v sedmém patře vystoupil z výtahu a opět se s nimi setkal. Nervózní paní spočívala v náručí vzteklého pána a chodbou se linula jeho vroucná slova. Miláčku, už jsem se nemohl dočkat, hlavně, že po roce jsme zase spolu. Potom se za oběma zabouchly dveře. Jak jste viděli, v lázních to prostě žije. A to na všechny způsoby. Tak se mějte hezky a příště zase naschledanou.